Ústí nad Labem vstoupilo do letošní turistické sezóny v doprovodu dlouhonohých skřítků. Už pátek 5. dubna bylo možné se s nimi vyfotografovat v městském infostředisku před nebo po přednášce o vodopádech, která přilákala na 80 posluchačů. Lidé nenechali bez odezvy ani sobotní bohatý program a vše vyvrcholilo v neděli 7. dubna na hradě Střekov. V jeho areálu byli dlouhonozí skřítci jako doma. Já především musím poděkovat všem zúčastněným, protože návštěvnost trhá rekordy, vůbec jsme to nečekali, takže je to fakt fantastický. Včera byl program na Větruši, ve Vyhlídkové věži a v Bludišti, v Ústeckém podzemí. No a dneska je vlastně tady na hradě, kdy jsou prohlídky v doprovodu dlouhonohých skřítků a tady vlastně program se skřítky a potom pokračuje dole na Masarykově z Dymadle, kde se pouští pohádka o dlouhonohých skřítcích a návštěvníci můžou získat DVD. Dlouhonozí skřítci se osvědčili nejen jako hradní průvodci. Na děti s množstvím úkolů čekali už v podhradí. Je tady celá řada aktivit, všechno samozřejmě pro skřítky kolem Labe. Přechází se tady pečená kachna po kamenech, prochází se brodem bez zmizení, bez stop, to je tady nahoře pod Čivenicí. Máme tady rybolov, máme tady tu kouzelnou rybku, ale ta se nedá ulovit jen tak lehce. Máme tady udržení se v rovnováze, kdo by chtěli třeba přívozem a houpe to, tak aby takže všechno, co je evokováno Labem a životem skřítku. Máme tady dokonce i dva, kteří se bojí vody u Labe a bojí se vody, rozumíte? A tak občas vytáhnou nohy vysoko, aby si nenamočili bříška, no. A teď se možná prozradil, proč jsou dlouhonohý, ale tak to nikomu neříkejte, no. V sobotu 13. dubna se dlouhonozí skřítci přesunou na Labskou stezku u Benešova, kde budou zajišťovat program od 10 do 15 hodin a s návštěvníky slavnostně zahájí cyklistickou sezónu. Tento den také začne jezdit cyklobus z Labské stezky na severní trasu. Nově pojede přes Bukov, z Ústí nad Labem do Litoměřic a zpět se můžete dostat také lodí. Od června bude také jezdit linková loď Marie, s jejíž pomocí se po vodě dostanete z Ústí nad Labem do Píšťan. Loď Marie je v provozu díky finanční podpoře města Ústí nad Labem.